Hezké odpoledne, vážení diváci, vítejte u tématu týdne z Olomouckého kraje. Štenberský ústav sociální péče Vincentinum spustil nový projekt chráněného bydlení. 8 jeho klientů se přestěhovalo do zbrusu nových bytů. Začlení se tak do života ve městě. Dneska otvíráme novou službu, která se nazývá chráněné bydlení. Toto chráněné bydlení vzniklo v rámci pilotního projektu, který se nazývá Transformace pobytových sociálních služeb. Je to pilotní projekt Ministerstva práce a sociálních věcí, který je financovaný z Evropského sociálního fondu. A ta první část toho našeho transformačního plánu, kterou vlastně dnes pomyslně zakončíme, tak je otevření toho chráněného bydlení. Pokud se týká této aktivity, tak 8 našich uživatelů se dnes přestěhuje do 2 bytů, které jsou přímo v běžné zástavbě tady ve městě ve Štenberku. Můžete nám popsat, jak to vlastně bude probíhat, jak oni tam budou bydlet, bude je tam někdo navštěvovat, třeba trošku kontrolovat, nebo jak to vlastně bude probíhat? No, tihleti naši klienti jsou osoby s tou nejnižší mírou podpory, takže oni jsou víceméně soběstační. Na ten přesun do toho chráněného bydlení se už několik let připravovali tady u nás na našem zařízení v takzvaných cvičných bytech. To znamená, že jejich schopnosti už jsou takové, že dokážou za určitých podmínek a za určité míry podpory a péče žít samostatně. To znamená, že naši pracovníci, kteří budou mít na starost život v tom chráněném bydlení, tak podle potřeby budou do těch bytů chodit a budou tam s těmi klienty pracovat a poskytovat jim to, co potřebují. Jako příklad bych uvedl třeba vaření, záležitosti, které se týkají bytů, úpravy, údržby a tak dále. A co to vlastně znamená pro klienty a vůbec i pro vůbec ten systém sociální péče? Je to asi velký krok někam úplně jinam, než dosud bylo zvykem? Tak ten rozdíl oproti tomu velkému pobytovému zařízení je naprosto markantní. Jedná se jednak o to, že bydlení rodinného typu, kde v této fázi bude v jednom bytě, budou 4 obyvatelé, je podstatně něco jiného, než když tady na jednom domově nebo jednom oddělení žije 25 až 30 lidí, tak už jenom toto je velký posun, čili bude tam určitá míra intimity, klidu, pokoje a tak dále. Tím, že snaha je, aby v rámci toho poskytovaného chráněného bydlení se ti uživatelé co nejvíce aktivně do toho života zapojovali. To znamená, víceméně tady v tom velkém pobytovém zařízení hodně věcí dělali pracovníci a ta aktivita těch klientů, přestože jsou schopní si spoustu věcí okolo sebe udělat, tak nebyla v takové míře, jak bychom si představovali. No a vlastně tady v tom chráněném bydlení bude snaha o to, aby ten jejich život prožívali co nejvíce aktivně. To znamená, ten harmonogram toho jejich života bude obdobný jako v běžné domácnosti, to znamená ráno by měli jít do nějakého zaměstnání, odpoledne nějaké jejich aktivity, večer spánek a tak dále, čili ten běžný denní cyklus. Danušku, jak se vám tady bydlí, jak se vám ten byt líbí? Líbí nám moc pěkně. A už jste tady spali? Spali jsme včera. A nebáli jste se? Ani ne. Co tady teda budete všechno dělat? Budeme vařit tady, Dělali jsme dneska snídani. A co jste měli na snídani? Pomazánkové máslo a chleba. Jaké máte další plány? Budete plánovat ještě nějaké další byty nebo domy pro klienty, kteří právě by měli opustit tady potom to jen ten ústav sociální péče? Ano, do toho pilotního projektu je zapojeno celkem 68 našich obyvatel, což je zhruba třetina z našeho celkového počtu. Naše kapacita je v současné době 207. No a v současné době se začne s výstavbou a s rekonstrukcí dalších nových bydlí. Líšť v lokalitě Štemberk, Lužice, Uníčov a Šumperk. Dnešní téma týdne z Olomouckého kraje je u konce. Já se s vámi loučím a přeji vám krásný zbytek dne.